bych si tady dovolil přivítat inženýra Vojtěcha Hanuše, předsedu Sdružení přátel Jaroslava Foglara. Vojto, vítej. Dnes výjimečně bez společenského obleku, kravaty a spíš jako velice neformálně. Vojta byl právě tou osobností, která jménem Sdružení přátel Jaroslava Foglara, ale to bylo říct jménem všech příznivců Foglarova díla a jeho odkazu, přebírala 28. října na Pražském hradě s rukou prezidenta Miloše Zemana vyznamenání. Takže já si myslím, že ti, co jsme ten ceremoniál sledovali, jsme ho viděli. Já ti budu to předat mikrofon a zkus trošinku krátce zazpomínat na to, co se dalo před 3 týdny, jaký to bylo, jaký to má význam a tak dále. Vojta Hanuš. Dobrý den, ahoj. A já si hned na začátek omluvím, že kdybych mluvil z patra, tak to sice taky bude nějak znít, ale o něco lepší bude, když něco přečtu, protože jsem měl to štěstí, že jsem měl z Brna a měl jsem asi 2,5 hodiny na to si ten projev napsat, takže se zároveň omlouvám, že to bude čtený, ale asi to bude lepší. Tak to, takže já nejprve moc děkuji za pozvání na tuto vyhlasnou půdu Akademie Jaroslava Foglara, která je zároveň prvním místem, kde bude veřejně vidění státní vyznamenání pro Jaroslava Foglara. Já jsem přesvědčen, že Jaroslav Foglar si vyznamenání zasloužil zcela nepopiratelně, protože jeho pozitivní vliv na výchovu nemálo generací byl obrovský, a nejen na výchovu. Mně ale předpokládám, že i mnohým z vás zařídil Jaroslav Foglar životního koníčka, a tedy i kousek či přímo kus smyslu samotného bytí. Vedle toho se jedná také o velké zadosti učení všem, kteří po mnoha léta o udělení vyznamenání usilovali, a těm všem jménem se to upřímně děkuji. Zároveň mě těší, že se podařilo tímto způsobem Jaroslav Foglar připomenout široké veřejnosti, a to v roce, kdy si připomínáme 110 let od jeho narození. Samozřejmě mě těší také to, že k převzetí vyznamenání bylo osloveno právě Sdružení přátel Jaroslava Foglara, které za sebou má dnes již téměř 30-letou bohatou aktivní činností a výsledky zdobenou historií. Pečuje o odkaz Jaroslava Foglara o čtyři roky méně, než jsem sám na světě. Udělení vyznamenání vyvolalo poměrně živou diskuzi, která se neobešla bez příspěvků vtipných, pěkných, ale i poněkud kontroverzních. Pro mě osobně to znamená zejména toto. Jaroslav Foglar je stále silně zakořeněn v myslích lidí, i když to jeho století je dávno pryč, a to je dobrá zpráva. Děkuji za pozornost. Takže já samozřejmě hlavně Vojtovi děkuju, nikoliv, že by ještě odcházel z tohoto místa, ale děkuju, že velice reprezentačním a důstojným způsobem všechny Foglarovce na Pražském hradě 28. října reprezentoval. A měl bych přece jenom dotaz k té atmosféře, protože asi většina z nás, vás, co jste tady, takovou událost na vlastní kůži nezažila, tak zkus přiblížit prostě ty celebrity nejrůznější, a mezi nimi Vojta Hanuš, v závorce Jaroslav Foglar. Tak samozřejmě to byla tréma, nicméně já jsem tam nebyl za sebe, já jsem tam byl za někoho daleko významnějšího, takže jsem to taky tak bral, a musím říct, že atmosféra byla slavnostní, takže to je asi tak vše. Recepta si se už nezúčastnil, pokud vím, nebo jenom 2 jednohubky a tak si prchal na autobus k Brna. Spěchali jsme domů, protože už byla noc, a já jsem měl doma týden staré dítě, takže jsem musel domů. No to jsem ještě právě chtěl zmínit, že Vojta si vlastně k tomu svátku dal ještě takovej, těsně tuším předtím, osobní dárek, kdy jemu a jeho manželce se narodil potomek. Takže gratulujeme k čerstvému potomku. No a teď si myslím, že začíná už přesně chvíle, kdy poprvé mimo Pražský hrad a poprvé mimo Brno. Takže jsme vlastně po té plejádě osobnosti
z Pražského hradu jediní. Tak Vojto, ukáž, co Jaroslav Vohlár držel. Jinak samozřejmě fotografie z předávání vyznamenání jsou umístěny jednak na stránkách internetových Bohouška na www.bohousek.cz a také na stránkách webu Kmene dospělých Junáka www.scout.cz jméno Kmen dospělých. Takže to bychom měli, no než ještě zase nám to odneseš do Brna, já jsem tě přesvědčil v telefonu, aby to už tady zůstalo, tak přece jenom mi nedá odpověď, co se bude dít dál s vyznamenáním, jaká bude jeho cesta, putování a kde pravděpodobně skončí. Já se teďka omlouvám, ale zase neřeknu nic moc konkrétního, nicméně určitě o tom budeme jednat jak na vedení sdružení, tak s ostatními foglerovskými organizacemi. Moje taková představa nebo představa, kterou zatím máme ve sdružení, je taková, aby to bylo co nejvíce přístupné veřejnosti. To znamená, že to určitě nebude ležet u mě v šuplíku doma, to se nemusí nikdo bát. Takže děkujeme Vojtovi Hanušovi za jeho představení atmosféry a toho, co proběhlo 28. října a samozřejmě Jaroslavu Foglarovi, byť až teď posmrtně, asi všichni gratulujeme. Prezident republiky uděluje medaili za zásluhy prvního stupně Jaroslavu Foglarovi in memoriam, spisovateli a ikoně českého skautingu, za zásluhy o stát v oblasti umění. Vyznamenání přebírá předseda sdružení přátel Jaroslava Foglara, pan Vojtěch Hanuš.